Tak dobrý den. Jsem tady ještě s jednou přednáškou, chvíli vás ještě budu trápit. Budu mluvit o operačním systému Mongoose OS. Na prvním slajdu jsem potřeboval odbít takovou povinnost, říct vám, že Mongoose není měsíční husa, ale je to tato divná fretka, nebo co to je. Tak tomu se nebudeme vracet. Mongoose OS je operační systém vyvíjený primárně společností Cessanta v Irsku. Tohle to jsou nějaké věci, které oni o tom píšou na svém webu, já nevím, jestli to je úplně důležitý. Používá se to prostě v komerčních produktech od roku 2014, má to podporu všech těch velkých cloudových hráčů, Amazon, Google, Microsoft, IBM. Důležitá věc pro IoT zařízení je, že to má nějakou implementaci spolehlivých auto-updateů, takže vy, když někam deploynete to zařízení, tak se vám potom nestane, že by vám přestalo fungovat kvůli nějakému špatnému firmwareu a už jste neměli šanci ho updatenout zpátky na nějaký funkční firmware. Tvrdí, že mají 600 000 zařízení v produkci, asi to vědějí, protože provozují i nějaký cloudové služby k tomu, takže to je snadný spočítat. Jak vzniknul Mongoose, je takový trochu komický. Původně to byl web server, který mimochodem stále existuje, byl určený pro embedded platformy i pro PCčka, ale ještě navíc měl možnost ho zaintegrovat do nějakého jiného softwaru formou knihovny. Vidíte, že ta řádka operačních systémů nebo platform, na kterých se dá provozovat, je poměrně široká. Dřív byl pod licencí MIT, teďka je to GPL2. No a oni do toho webserveru tak dlouho přidávali nové funkce, až zjistili, že mají vlastně operační systém. A o tom tady dneska budu mluvit. Je tam TCP stack, je tam client server, podpora pro všechny možné protokoly, HTTP websockety, TLS, DNS, MQTT. Oboje funguje oběma směrama. Ten Mongoose OS samotný je pod licencí Apache 2.0, plus je tam nějaká komerční licence, která stojí 1 až 2 dolary plus minus podle počtu zařízení, kolik si jich koupíte, kde máte navíc právě nějakou vylepšenou OTA a vylepšený cron. Ty OTA updaty fungují jenom jedním směrem bez té licence, takže vy, když jste vývojář, můžete si tam pushovat ve chvíli, kdy na to zařízení vidíte licence, prostě nějakýma třeba post requestama, že když má to zařízení veřejku nebo jste ve stejné lance jako to zařízení, není to problém, ta licence je potřeba jenom na ten případ, že to zařízení je někde u zákazníka za NATem a má si ze serveru stahovat ty vaše updaty, tak na to je potom potřeba licence. Plus je tam omezení v kronu a v krontabu na tři položky, který teda jednak mi kolega říkal, že mu to nějakým zázrakem chodí bez té licence a ten kron není binární, jsou k tomu zdrojáky a nechci vás teda navádět, že to jde zakomentovat. Tady je takový nějaký graf, kde oni vysvětlou tu architekturu, podle mě není úplně přesný, ani není moc hezky vidět. Důležitý je, že vždycky staví na nějakým nativním SDKčku těch čipů, na kterých to chodí. Nechodí to jenom teda na ESPčkách, to ještě budu říkat. A nad tím nativním SDKčkem běží jádro FreeRTOSu, což je vlastně taky operační systém, takže, ale ten řeší něco jiného, ten FreeRTOS řeší taky ten víc low level věci, můžete si tam spouštět nějaký thready, i když Mongoose se to úplně nedoporučuje, nebo je tam nějaký problém, že celý Mongoose není thread safe, a musíte si tam pak nějak to synchronizovat trochu, ale není to až takový problém. A ten Mongoose, ten dělá spíš takový ty nadstavby a různý funkce, které vy využijete při vývoji těch IoT zařízení. A to si ještě budeme ukazovat. No a nad tím už je nějaký ten váš kód, který popisuje, co to má dělat. Jo, tohle to jsem vlastně teďka říkal, že tam jsou nějaký... no a můžete si tam do toho vlastně vašeho firmwareu ještě zavádět nějaký moduly. Zajímavý, co zase uvedu, je, že mají modul, který vám tam přidá Arduinový apíčko, takže vy snadno můžete do toho Mongoose portovat hotovej Arduino kód. Je to dobrý, protože pro Mongoose teda je spousta knihoven, ale rozhodně ne tolik jako pro Arduino, takže můžete nějaký využít, ale i kdyby to tam nebylo, tak se to dá poměrně snadno portovat. Mají tam nějaký ovladače, nějaký nejrozšířenější hardware a pak spoustu nějakých služeb. Tohle to jsou podporovaný čipy nebo rodiny čipů. Mě zajímají prakticky jenom ty ESPčka, protože mají Wi-Fi-nu, ty Texas Instruments taky, ale ty moc neznám. STMicro, myslím, Wi-Fi nemají, ale oni mají takový jako vtipný řešení, který mě až tak moc neláká. Říkají tomu vcon.io, což je prostě, že tam dáte stejně ESP32, akorát komunikuje s tím starým mikrokontrolérem, takže to má smysl asi jenom pro nějaký retrofit existujících řešení, ale dělat to na novém designu asi nemá smysl. No, plus mají teda nějaký vlastní cloud, který
umožňuje pracovat, když si tam naimportujete nějaký ty jejich moduly, tak máte nějaký takovýhle rozhraní, kde můžete ty svoje zařízení potom spravovat, přidělovat jim licence, updateovat je. Je to dobrý, pokud se vám to nechce vyvíjet, nějaký vlastní řešení, já to teda nepoužívám, ale je tam ta možnost, asi pokud vyrábíte pár kusů, tak nebudete chtít třeba programovat celý cloud. Ještě teda rychle odbočka, jak jsem se k tomu dostal. Jsem Tomáš Mudruňka a mimo jiný teďka pracuji jako hardware designer a embedded vývojář ve společnosti Forsety Home Systems, kde řešíme nebo vyrábíme řešení pro chytrou domácnost. Zatím děláme takovýhle termostaty a radiátorové hlavice. Nebudu vám prozrazovat, na jakém konkrétním čipu od Espressifu to stojí. A přejdeme k nějaký praktický části, kde vám trochu se pokusím ukázat, jak se ten Mongoose používá. Ještě si řekneme trochu, jak to funguje. Modul, nějaký modul, který vlastně spouštím v tom Mongoose, je typicky nějaký adresář nebo gitový repozitář, ve kterém je nejdůležitější soubor most.yaml. A já třeba, když vyvíjím nějaký Mongoose modul, tak ho zároveň vyvíjím tak, aby se dal používat i jako Arduino knihovna, takže v jednom repozitáři můžete mít vlastně kód, který se dá používat jak v Mongoose, tak v Arduino, tím, že tam přidáte i tenhle ten soubor Arduino library.properties. No, a co si asi ještě ukážeme, tyhle věci. No, kromě toho teda, že se to primárně programuje v C-čku celý, jakýkoliv kód pro ten Mongoose, já používám i C++, dá se to nějak jednoduše napojit. A navíc teda Mongoose, což já nepoužívám, má v sobě JavaScriptový interpreter. Takže vy pokud chcete, tak si můžete třeba low-level věci napsat v C-čku a poměrně snadno si na ně udělat bindingy do toho JavaScriptu a nějakou tu business logiku potom řešit v JavaScriptu. A to má třeba výhodu, že to nemusíte pokaždý překompilovat, ale jenom do něj ten soubor pušnete jedním příkazem, nebo to můžou programovat prostě programátoři, kteří nejsou úplně embedded. No, ten modul vlastně, který já spouštím v tom Mongoose, tak typicky si registruje nějaký interrupty třeba na timer nebo na GPIO, takže může obsluhovat nějaký externí zařízení nebo pravidelně něco dělat. Plus jsou tam nějaký interní eventy toho Mongoose, že ty moduly si je vyvolávají a můžou se na ně hookovat, takže můžu se třeba zahookovat, spustit tenhle kód, když se zařízení připojí na Wi-Fi a každý ten modul tam může mít nějaký kus kódu. Plus silná stránka toho Mongoose je, že má RPCčka, to je nějaká prostě funkce, na kterou zaregistrujete callback a ten potom můžete provolávat po různých interfejsech a je to jakoby sjednocený, že vy napíšete jedno RPCčko a můžete ho volat po sériovce, po HTTP, po MQTT, po Bluetoothu, po čemkoliv. Ten kód v Cčku nebo případně v JavaScriptu píšete jenom jednou a jako parametr se tomu předává nějaký JSON, ve který může být cokoliv, co chcete. Je tam poměrně zajímavý parser JSONu i generátor JSONu. Používá to podobný principy jako printf a scanf. Máte nějaký formátovací řetězec a na základě toho se parsuje ten JSON, funguje to docela dobře na to, že to je Cčko. No, jediné, co potřebujete, abyste začali vyvíjet Mongoose, kromě teda nějaký tý vývojový desky třeba s tím ESPčkem, tak je tenhle ten program, který vy si vejdete do toho svého projektu, dáte most build, on se sestavuje, ale defaultně se sestavuje na nějakým Mongooseím build serveru, že se to pošle někam do cloudu, to mně se nelíbí a navíc tam má nějaké omezení velikosti, tak ještě s parametrem local se spustí, že se to buildí u vás. Akorát teda zmiňuji, že na to potřebujete Docker, protože ten jejich build systém je prostě dokrovej a má to ale docela výhody, protože nás je v týmu víc, některý vývojáři mají třeba Windowsy, já mám Linux a všichni vždycky mají úplně stejný build prostředí, který je v tom Dockeru, takže máme jistotu, že se to všem zbuildí stejně, stejný verze všeho. Pak příkazem MOS Flash se to naflashuje do toho zařízení a MOS konzole nějaká konzole. Já se vám teďka pokusím ukázat, já nevím, kolik máme ještě času, ale pak stejně oběd. Mám tady nějaký, je to vidět? Asi jo. Mám tady nějaký projekt, základní Mongoose, ve kterém je teda ten soubor MOS YAML. Ty jsou nějaký základní věci, jak se ten projekt jmenuje. A tady už si takýmhle způsobem můžu importovat moduly, které oni mají na svém GitHubu, případně i jsou nějaký moduly třetích stran, zase tam jenom dáte cestu k tomu GitHubu a ono je to samo importuje. Případně můžu mít lokální moduly, takhle na file systému v tom svém projektu.
Další super věc, co to umí, každý ten modul má nějakou konfiguraci a to já si tady takovýmhle způsobem můžu nastavovat v tom MOS YAML. A je to poměrně jednoduchá věc. Takhle vypadá vlastně definice toho konfiguračního schématu. Tady vidím, jak se ta proměnná jmenuje, její datový typ a něco, co dělá. A to je vždycky jenom jednou a pak na víc místech to můžu takhle přepisovat. Jo. Tady je nějaký defaultní hodnota. To je to včetně toho datového typu a popisu a pak vždycky už jenom dělám jméno a hodnotu, abych jí přepsal ten default, když potom třeba ten modul naimportuju někam k sobě a do nějakého svého projektu a nelíbí se mi ty defaultní hodnoty. Když se podívám do nějakého, no já vám ukážu asi teda v první řadě Wi-Fi. Mám teďka připojené zařízení naflashované tady podle téhle konfigurace, kde by mi mělo běžet takováhle Wi-Fi. Se ní teďka zkusím připojit, co se stane za chvíli snad. Jo, tady. Má to v sobě i nějaký DNS server, to znamená, že já bych tady na této adrese teoreticky to měl vidět. Jo, ještě si, no. Můžu si otevřít konzoli toho zařízení. Jo, jsem tam připojený a já tam mám modul, který mi vlastně umožňuje jeden z takových zajímavých, protože to je vlastně věc, když já si napíšu nějakou aplikaci pro to ESPčko, tak řeším třeba, že mám hardcoded přihlašování na Wi-Fi v tom svém kódu, musím to pokaždý překompilovat. Tak oni tam mají takovýhle modul, který mi umožní jednoduše tady prostě zadat třeba loginy na install festí síť. Tak já ji tam zadám. Tak. Doufám, že to mám správně. Já jsem si zavřel konzoli. Jo, takový nedostatek této věci je, že při otevření konzole to vždycky restartne to ESPčko. To mi trochu vadí. No, teďka když na to kliknu, tak se tam nastaví ta Wi-Fi, restartne se to a měl bych být teoreticky připojený. Nejsem připojený. Wi-Fi jste disconnected. Teďka nevím, jestli mám správně to heslo. Install fest. OK, tak se asi nepřipojím, tak budeme muset trochu improvizovat. Co? Fakt? Jo, tak my malý, jo. To nevadí, já vám ukážu teda další funkce. Asi, jo, teď se to někam připojilo. Jo, teďka už další věc, co tam máme, nějaký SNTP modul, který vlastně z nějakého Googleho serveru si stáhne čas, že už vidíte, že tam mám i čas, to je takový další problém, co jsem měl s těma ESPčkama, když chci nějakou automatizaci, nevím, třeba budu si udělat doma automatický žaluzie, který se mi vždycky ráno vytáhnou, tak budu tam chtít mít nastavený nějaký čas, abych tam mohl říct, kdy se mi mají vytáhnout a to ESPčko nemá RTC modul, takže já si potřebuji ten čas získat z internetu. Tady je to prostě na dva řádky povolení v tom MOS YAML. A teďka ve chvíli, kdy já tam mám třeba, jo, to jsem tady nastavil prostě těmahle řádkama, dvěma, jenom jsem to zapnul, použil jsem nějaký defaultní server, který se samozřejmě dá změnit. Tady je nastavení té timezóny, jakože jsme v Praze, bohužel se to musí zadávat takhle, ale je i modul, který umí, že tam napíšete jenom Europe/Prague a najde vám to časovou zónu, ale tohle bylo rychlejší. No já vám ukážu teda nějaký ten modul, co tam mám. Tohle to jsou všechny ty moduly, které mám vlastně postahovaný z GitHubu, ty se tam automaticky načetly, případně jako jejich závislosti. A já tam mám nějaký modul, co se jmenuje můj modul. Se mám MOS YAML, vidím, že tady má nějaký parametr můj modul.time nastavený na 7000 a
kromě toho je tam ještě prostě soubor srdce můj modul C, kde mě se ke všem těm konfiguračním optionám, který asi v tom YAML definuju, automaticky vytvoří gettery a setry, takže já takhle primitivně v tom Cčku si to můžu načítat a nastavovat. A ještě je tam kompletní framework, který vám umožní uložit to na file systém a zároveň je tam další modul, který vám umožní to třeba vyresetovat do defaultu, všechny ty nastavení, které takhle uděláte. Případně můžete některý z nich dát do jiných souborů, který se nemažou a podobně. Má to spoustu těchto jako problémů vyřešených. Já tady mám prostě ten modul, kde se mi zaregistruje každých 7 sekund, že se má spouštět tato funkce, která tady udělá nějaký string, naformátuje čas, vypíše ho a plus tady publishuje něco na MQTT. To jsem vám chtěl ukázat, bohužel nějak na Silicon Hillu jim nefunguje ten jejich online běžící MQTT, myslím, ale... Můžeme se podívat, jestli to náhodou nepojede teďka. MQTT vol, no, furt se to rekonektuje. Chvíli mi to chodilo, pak to přestalo, nevadí. Tak co tu mám dál teda za ukázky? Ten reset button vám třeba můžu ukázat. Prostě jenom se tam nastaví pin a nějaký timeouty, nebo jak se to má chovat, jednoduchá věc. Já tady potom zmáčknu tlačítko, vidím, že se zmáčklo a když ho podržím 3 sekundy teďka, tak se mi ta Wi-Fi vyresetuje do defaultu, zase je to APčko. Takže jako velice jednoduchá věc, pokud mám nějakou aplikaci s tím ESPčkem, chci to někomu dát, vím, že on může třeba měnit Wi-Fi, tak mu řeknu, hele, tady zmáčkneš tlačítko, když se ti změní heslo na Wi-Fi, prostě ho tam zadáš a nemusím mu dávat zdrojáky nic, nemusí se nic rekompilovat. Je to poměrně jednoduchý. Teďka, co jsem tu ještě měl za ukázky? Jo, nějaký ty RPC koly vám můžu ukázat. Například po sériovce, když ho chci zavolat, tak dám jenom most call a tím můžu zavolat nějaký RPCčko, který už tam je, třeba rpc.list. To mi vylistuje všechny vlastně dostupní koly. Vylistuje. Jo, teďka mi to vylistovalo, co to umí. A takovýhle koly vy si tam můžete vlastně zavolat. Například je tam file systém, když si zavolám fs.list, tak mi to vypíše, co tam je za soubory. Jo, tohle je vlastně, tyhle dva soubory jsou celý to rozhraní na to nastavování té Wi-Fi a pak jsou tam nějaký RPCčka, který akorát přes config get a config set z toho JavaScriptu tam mění ty nastavení té Wi-Fi. Já když si dám most config get, tak mi to vlastně vypíše všechny ty nastavení. Můžu si dát třeba jenom most config get wifi.ap, vypíše mi to konkrétní nějaký podobjekt, jo, nebo SSID. Můžu si vybrat jednotlivou proměnou. Tady je dobrý, že když si nastavujete SSIDčko v tom ESPčku, můžete tam dát otazníky. Pokud jich je sudej počet, tak jsou nahrazený znakama z Macovky. Takže pokud chcete mít, aby každý to zařízení mělo vlastní SSIDčko, je to velice jednoduchý takhle udělat. Potom v tom projektu ještě je soubor srdce mine, bejt tam nemusí, tam jsou dvě důležité funkce, je tady nějaká init funkce. Já teda, když dělám nějaký velký projekt, tak si radši udělám extra modul na každou funkci a ty moduly mají taky init funkce, které se automaticky zavolají a do té centrální toho radši moc nedávám. Je tady ještě jedna funkce, která se volá před tím naběhnutím toho FreeRTOSu, takže pokud vy potřebujete třeba rychle vypnout nějaký piny, aby vám nesvítila ledka zatímco bootuje FreeRTOS nebo něco, nějaký hardwareový omezení, dá se to vyřešit. Moc se nedoporučuje to tam dělat tam moc věcí, protože ten třeba je tam rozbitý alokování paměti, protože už jsou dostupné ty funkce na alokování paměti, ale ten operační systém ještě neběží a podobně. Jo, je dobrý se tam mírnit. Já jsem tady udělal pro vás ukázku, že jsem si udělal konfigurační proměnou spadni, která spustí tenhle kód, který by to měl celý schodit a uvidíte, jak funguje na tomhle operačním systému stack trace. Takže já si dám mos config set spadni rovná se true. A pustím si most konzole potom hned. Tak, teďka jsem vytvořil padající kód. Ono mi to spadne a po té sériovce mi to začne dělat nějaký stack trace, posílat nějaký core dump. A ve chvíli, kdy... A ta sériovka, ta most konzole, ta právě umí to, že si toho všimne,
začne si ho někam ukládat do core souboru u mě na disku a potom, co ho stáhne, tak si to nějak jako cross-referencuje s tím zbuilděným firmwarem a vypíše mi přímo, na jaký řádce se to stalo. Což mi přijde poměrně dobrý na to, že nepotřebuju na to žádný JTAG nebo nic. Krásně si to takhle zdebaguju. Když jsem s tím začínal, tak jsem ani vůbec nevěděl, kolikrát se mi to bude hodit. Jediný problém, kdy ten stack trace, jo, teďka to něco šlo dělat. Jo, ono se to restartlo a spadlo to znova. To vždycky potom, když to doběhne, tak to zkouší znova nabootovat. A já tady vidím někde, jo, tady už vidím, v jaký, že to je main C, řádka 17, nastala vlastně chyba, kde já jsem povolil tu věc. Jediný vlastně případ, kdy tenhle ten stack trace mi nefungoval, bylo, když mi vypršel nějaký hardwareový watchdog. Ono tam je víc watchdogů, je tam nějaký softwareový mongoosí a je tam i nějaký víc jako low level od toho ESPčka a ten vlastně schodí ten proces, který dělá ty core dumpy a v tu chvíli to nejde. Ale vypíše se tam předtím hláška, že k tomu došlo, takže víte, že nešlo o nějaký porušení paměti, ale o watchdog. No, teďka jediná blbá věc je, že já když dám mosconfig set spadni rovná se false, tak protože je to spadlý, tak to RPCčko nefunguje. Config tedy. Tak mi to prostě teďka nepojede. Napíše mi to nějakou chybu, že neběží ten RPC modul. Což mě ale vůbec nevadí, protože já můžu dát mos flash a vlastně naflashovat tam ten firmware celý znova. No, a zase vlastně mi to běží po tom, co jsem to zbuildil a už to nepadá, protože ten file systém se při každém tom flashování přepíše, tudíž i ten soubor, kam se ukládá to aktuální nastavení, tak tam není. No, to jsem vám ukazoval. Má to nějaký modul na DNS Simple Discovery, to mi teďka taky nějak naposledy nefungovalo, když jsem to zkoušel tady na té Wi-Fině. Teoreticky by to mělo publishovat na Avahy Discover, myslím. Když si pustím Discover, tak bych tady teoreticky to někde měl vidět, to zařízení, že se ho můžu takhle najít v té síti, že vidím, co tady všechno je a jako se vám hlásí třeba tiskárny, teďka ho tady asi nevidím. Každopádně na jiných sítích mi to fungovalo. No, jo, ještě taková poslední věc, co jsem chtěl ukázat, je curl OTA. Já se musím připojit, jak se vlastně updateuje firmware přes Wi-Fi. Teďka jsem ho flashoval vlastně přes sériovku a když se na to takhle připojím, tak mi to spadne, super. Co jsem teda ukazoval, ty MOS příkazy, takový ty MOS config set, config get, všechny ty RPC koly, tak kromě té sériovky se tam dá takhle zadat prostě ještě cesta k nějakému RPC HTTP serveru, který tam může a nemusí běžet, podle toho, jestli si ho povolíte nebo nepovolíte, stejně jako tu sériovku. Tak, teďka bych měl být připojený. Jediný problém je, jo, tady mám dokonce IPinu nějakou. Teďka bych měl být teoreticky schopný tam takhle poslat ten firmware. Ten firmware se vždycky sestavuje do adresáře build jako fv.zip a asi 4.1 to bude. Tak. A takhle vidím, když spustím tenhle ten příkaz normálně s kurlem, takže se mi tady nahrává nová verze firmwareu, vidím tady nějaký průběh. Writing FS image. A důležitý je teda, že ono to má ty firmwary tam uložený vždycky dva a má to nějaký bootloader, který mezi nima přepíná. A vy vždycky tam naflashujete nový firmware, ono to do něj rebootne a potom to je tam nějaký timeout a pokud vy v rámci toho timeoutu, který jste si sami určili, nepotvrdíte, že ten firmware je provozuschopný, tak se to rollbackne na ten první firmware, který tam byl vlastně před tím updatem.
Co se týká této metody s kurlem, tak tam to zrovna nefunguje. Ono tam těch OTAM modulů je víc, který je tam nějaký jako to jádro, který ty updaty dělá, a pak jsou různý moduly, který mu ho tam pušujou. Tak ten HTTP, tam se mi tohle nějak nepodařilo, ale u těch ostatních to funguje. Třeba přes ty RPC koly, když se to flashuje, tak tam to jede. Každopádně tady se to updatene a hned to přehodí na ten nový firmware, ale tenhle ten curl, to je stejně věc, kterou používám jenom v nějakém vývojovém prostředí. Potom v produkci to pušujeme přes ty RPCčka. No, a nevím, jestli jsem ještě chtěl něco říct. To je asi všechno, co se vám tak můžu ukázat. Děkuji vám za pozornost. Klidně se můžete teďka na něco zeptat a přijďte zítra na přednášku o CNCčkách. Případně pokud se budete koukat na záznamy, tak tady mám ještě, nebo jsem měl přednášku o Hradlových polích. A to je ode mě všecko. Já jsem se chtěl zeptat,